Ještě tak, co dneska bylo to rozhodující zápas ve Zlíně? Výpadek ve druhé třetině. Dostali jsme dva góly a už jsme to nedotáhli. Před zápasem jste si říkali hlavně si pohlídat jejich přesilovky. Právě v té druhé třetině jste tam pustili do spoustu možností. No, jak udělali jsme fauly a v 5-3 jsme dostali góla a chvíli na to druhé. Nevím, co k tomu říct. Musíme se od toho odrazit a i prostě zápas od zápasu dál. Ten zápas jste začali dobře, ty jsi dal gól. Jak to z tvýho pohledu padlo, byla to typická akce pro tebe, střela z mezi kruží? Jo, Švára mě tam krásně našel, počkal na mě a už jsem věděl, kam budu střílet a naštěstí tam měl místo. V tom závěru jste se ještě snažili s tím výsledkem něco udělat, ale nějaká větší šance nepřišla. Přehráli jste třeba ty šance některý? Ne, no, oni byli hodně stažený a dobře to blokovali. Měli jsme tam tlak, ale říkáš, jako golovku jsme z toho neměli, bohužel. A co teď změnit do zápasu s Olomoucí, který vás čeká vlastně 26. Hráčeli celých 60 minut a bojovat.